Takže si tu práci vlastně dělám sama sobě, že jo?
mladší syn má dneska klavír a ještě skauta, takže na všechny tyhle akce ještě odvádím, protože mu 7 v první třídě a já si prostě netroufám, aby tady jezdil sám tramvají. Hlavně mě tak štve to počasí. Já nesnáším tu zimu. Jo, prostě, bože můj, to je tak vlezlý ta zima, to je tak otravný. Jo, taky jsem teďka probírala vlastně svoje kabáty a bundy, protože jich mám strašně moc. Jak to žili jak děti, po mamce a po švagroví. A já to nesnáším. Vím, že plno lidí miluje tu podzimní sezónu zabalit se, ale prostě jenom kvůli té práci, kvůli těm dětem, jak je musím oblíkat, přichází ty nemoce, virózy. A já prostě, včera jsem byla bruslit a byla mi tak hrozná zima. A hned v 7 už byla tma. Já prostě ráda bruslím večer, když je takový to opravdu ještě světlo, nefouká a můžete bruslit klidně v kraťasech a tričku, klidně si vezmu i legíny a nějakou lehkou mikinu, ale prostě jako to není žádná radost jít bruslit a mít na sobě bundu zimní a čepici, to není jako ten pocit z toho pohybu volného. Jo, já miluji, jak jako jedete a úplně to sviští a mraky na nebi, jo, a takový ty červánky, no prostě, ach jo. A teďka teda taky mám období, kdy vůbec nechodím, nebo chodím pořád všude, já neřídím auto, to vy víte, ale prostě vždycky na jaře to přijde a já strašně všude chodím pěšky, nejezdím vůbec MHD a po celý Praze si všechno obchodím pěšky. Jo, že dojdu do práce, dám si prostě hodinku a cestou třeba vyřídím poštu, zásilkovnu, nákup, táhnu ještě nákup na zádech, jo. Nebo vyřídím nějaký úřady a podobně kvůli práci. Jo, takže já jsem taková plánovačka a pak teda hodně chodím a teď teda nula. Všude jezdím MHD, chodím minimálně, protože to počasí je prostě ble. Tohle prostě není moje. A teďka budu muset dalších 10 měsíců čekat na tohle hezký počasí. Prostě já miluju, když je aspoň těch 20 stupňů nebo 18, aspoň 18 a světlo a sluníčko, ale dneska už před týdnem to začalo opravdu taková ta lezavá zima. No, takže tak. No a kde jsme skončili, natáčím video, uklízím, nic nedělám, flákám se. Jo, tak třeba mě by vždycky hrozně zajímalo, kdybych tady nebyla, jak by to můj manžel jako dělal. On by se tím prostě vůbec netrápil. Jo, neměnil by lužní prádlo, něco by vypralo, to by se to sepralo a ty věci by se obarvily, protože já mám svůj systém praní. Jo, různý prostě bělidla a čistidla a tak hold poty by vždycky se šmajdali, zničili, vyhodili do popelnice, koupili by nějaký nový někde. Jo, ničím by se určitě takhle jako nezabýval a netrápil, takže jako je to taky cesta, vlastně v něčem je to osvobozující, ale já tohle neumím. Tak, no, ale já ještě vám musím říct, že za týden už touhle dobou budu sedět v letadle do Jižní Ameriky. 14. myslete na mě, 14. odlítám na 3 týdny do Jižní Ameriky s mojí mamkou, jako jsem hlavně byla v Japonsku, tak tentokrát jsme si probli Jižní Ameriku. A já na to vůbec nemám čas se na to připravit, nemám žádného průvodce, nic jsem si o tom nezjišťovala, je mi to strašně líto, ale právě jakoby nemám na to čas. I když to je zase, já hned slyším v hlavě, že to je výmluva. No, protože já teďka třeba nemám ani pořád čas číst knížky, to mě taky strašně jakoby chybí. Takže čtu strašně málo, pár, nevím, třeba kapitolu denně a to je na mě málo. Já většinou čtu tak knížku týdně. Ale nevadí, já se těším, že právě do Jižní Ameriky si odvezu novýho Irvinga, který vyžel, protože je taková obří pichle. A těším se, že si ho vezmu sebou. Mimochodem John Irving, to je takový retro čtení, ale u knihy je svět.
klasika. Nevím, některé ty knížky jsou hodně zvláštní. Jo, Modlitba za Ouna Míneho, nebo Pravidla moštárny, některý, jo, nebo co to ještě bylo, no, on vždycky jednou za čas něco napíše a pro mě je to taková nostalgie, že si to prostě přečíst musím. Tak, ale co mám tady v ruce? Mám tady program právě toho našeho zájezdu do Jižní Ameriky. Vytiskla jsem si všech asi 90 stran itinerář, kde je úplně podrobně všechno vypsaný, ale snažím se to číst právě různě, když mám čas, tam to sebou v batohu a zjišťuju všechno možný, jo. Tak jako základy, že mám pas, to je dobrý, ten mám platný, ale třeba moje mamka se nechala očkovat na žlutou zimnici a tyfus břišní, já jsem se nenechala očkovat na nic. Volala jsem do cestovky, říkali, že si myslí, že to je zbytečný, ale znáte to, jako nikdy nevíte a docela mě tohle děsí, protože když jsem jela do Indie, to byla moje asi taková nejvíc jako destinace, kde jsem se bála, že opravdu onemocním. A protože tam je strašná špína, neexistuje tam v podstatě žádná hygiena. A je fakt těžký se tam najíst. I u McDonalda prostě vám dají dokoli let, je to postmix, to se nedá pít. Hned byste z toho měli prostě problémy velký. A na všechno šáhy rukama, jsou to prostě strašný čuňata. A brala jsem tedy antimalarika a i očkování proti vzteklině a bylo mi potom šíleně zlé. Ale děkovala jsem Bohu, že jsem si to do té Indie dala, protože nás tam několikrát napadli paviáni. Prostě tam chodí opice po ulici a poškrábali nás třeba na rukách, protože se nám snažili sebrat vlastně tašky s jídlem nebo batoh. Do hotelu jednou nám vlezli oknem a no, šíleně jsem se bála těch opic a od té doby nenávidím opice. Takže třeba do téhle destinace si myslím, že se vyplatí se očkovat. A vlastně, ježiš, tam jde, dobrý, já jsem koukala, že malý dítě běží přes přechod, ale je ta maminka, dobrý, pardon. No, právě tady z té naší indické výpravy si dvě holky přivezly parazita v ledvinách a opravdu měsíce brali nějaký léky, aby se toho parazita zbavili. A jednoho kamaráda tam chytla bolest zubů a to bylo taky naprostý peklo. Vezli jsme ho po x doktorech, nikdo si s ním nevěděl rady. Až v Dillí byl nějaký jako evropský doktor, který mu to za šílený peníze vlastně ten zub musel nějak halabala opravit, aby ten kluk s těma bolestma přežil, aby mohl doletět domů. To bylo strašný. No a moje kamarádka má tatínka, který si z Afriky přivezl právě malárii. A z té nemocnice v podstatě nikdy nevylížete a má s tím velký zdravotní problémy. No, takže mi držte palce, protože já doufám, že Jižní Amerika mě překvapí. Hodně lidí mi říkalo, že se nemám čeho bát, že je to prostě moderní země, že tam projezdíme, hlavně ty města. A já vám teda přečtu, kde budeme. A určitě o tom natočím video, až přijedu. Takže někdy v listopadu, což je úplný psycho, že budu zpátky až v listopadu. Ale kdo mě chce sledovat, já budu velice aktivní na Instagramu. Každý den se tam pokusím, pokud bude dobrý Wi-Fi, chci si koupit eSIM kartu už předem do Jižní Ameriky. Tak budu každý den dávat vlogy, co jsme zažili, co jsme viděli. Protože když jsem byla v Japonsku, tak jsem na svém soukromém Instagramu tohle dávala a sledovalo to tehdy kolem mě strašně moc mých, jako mojí rodiny a známých, tohle nebylo pro veřejnost. A strašně lidí mi právě psalo, že to bylo úplně skvělý, takže jsem si říkala, že teď konečně to budu dělat i veřejně. Budu říkat různé zajímavosti, co jsme zažili a prostě vás vezmu s sebou. Takže Instagram sledujte. Tak a my projedeme Patagonii, Argentinu a Brazílii. A máme taky nějaký přelet do Urugvaje, jedno den na nějaký vodopády. Jedeme s cestovkou, jo, s důchodcema, já a parta. Tak uvidíte schválně, kdo s náma pojede, protože na to Japonsko to byla super parta. Jeli jak hodně starý, tak i taková kategorie mladších lidí, jako jsem měla. Takže jsme si to docela užili, bylo to super. No, tak za týden na mě můžete myslet, protože poletím Praha, Paříž a Paříž, Buenos Aires. A ten přelet je teda pekelnej, to se asi můžete představit, to bude asi můj nejdelší let. Paříž, Buenos Aires. Tady.
tady totiž nemám délku toho letu, já tady mám jenom přílet do dané destinace, ale už s posunutým časem v té dané destinaci. Ale já typuji, že to bude nějaký třeba 15 hodin letu, no. Mimochodem, teďka scháním všechny možné vychytávky do letadla na spaní, protože vždycky takový ty vždycky límce mě zklamaly a jako bolí mě pak krční páteř a hlava. Škrapoška a špunty do uší jsou samozřejmost. Ale teď právě se chci na Alze objednat takovej kvátr, takovej box, který nafouknete a narvete ho jakoby pod nohy a na to si dáte ty nohy, aby se vám furt nepřekrvovaly. Jo, to mi přijde geniální. A potom ještě takový nafukovací zase jakoby box, který má otvory a vy si do ní prostrčíte ruce a položíte si do ní hlavu. Jo, že si vytvoříte takovou konstrukci v tom letadle a že ta hlava si takhle může lehce jako lehnout dopředu. Takže na to se strašně těším. Já jsem takový makor, ale já prostě se chci vyspat, protože ten časový přesun a pak ten program je teda brutálně náročný. No. Tak. No a ještě spojeno s Aires v úterý přelítáváme do El Calafata a já nevím ani, co to ta El Calafata je. Tohle je právě brutál, že tu zemi absolutně neznám, Jižní Ameriku. Vím obecně ty země a hlavní města, jo, kde leží. Ale třeba tady El Calafata mi opravdu nic neříká. No, navštívíme taky Rio de Janeiro. No, jako těším se nesmírně, má tam být teplo, ale my si tam dáme i nějaký výlety do přírody, kde bude foukat někde nahoře. Strašně se těším. Jo, strašně se těším. A zase je to spojený s takovým tím strachem, ale už menším než minule, kdy jsem jela do Japonska na takhle dlouho, jak to tady moje rodina zvládne. Ale já jim věřím, už jsou velcí, i můj manžel už je velký, tak to zvládne. A je to strašně osvobozující teda. No, jako je vám asi jasný, že bych si v životě takový cestování nemohla dovolit, kdyby mě nesponzoroval můj tatínek, takže tatínek se nekouká, ale děkuju mu za všechno. To prostě není nikdy málo říkat a vážit si toho. No, prostě 90 stran toho, co máme mít, nemáme mít, že máme mít nějaký super repelenty sebou, že máme dát pozor na bezpečnost, protože v některých těch destinacích se hodně krade. To bylo božský v Japonsku, že tam se prostě vůbec nekradlo a byla tam hrozně vysoká bezpečnost. No, máme tam nějaký odpočinkový dny na pláži Copacabana. Pojedím Vondráčkovou. Opustíme tohle téma, protože o tom vám budu povídat, až přijedu. Ale teď jsme měli právě debatu s mojí kamarádkou ohledně paní Vondráčkové, starší. Ona slaví 70, nebo možná ona slaví 80, ale slaví 70 let show businessu, něco takového. A má koncert v O2 aréně. A jedna moje kamarádka mi říkala, že si koupili z Hecu lístky do O2 arény na paní Vondráčkovou. Ale že vlastně jim strašně vadí, jak ona se prezentuje a na to jsme pak navázali téma ve skupině dalších lidí, že ona na plakátu na tu O2 arénu je celá vyžalená, jo, faceliftovaná, má zakrytý, že jo, jako vrásky na krku, je tam úplně jako vyretužovaný supy, nebo prostě ona tam fakt působí na 40 nebo na 50. A právě jsme rozjeli takový téma, byli tam muži i ženy u stolu. Tady to omlazování. Ať si každý dělá, co chce. Ale mně přijde strašně líto, jak my si to ženský sami sobě děláme. Že se tady jako hecujeme a soutěžíme. A budíš, mě už je 40 a já jsem se sebou maximálně spokojená a moje mamka má umělý prsa, je potetovaná a má facelift kompletní. Třeba jednou do toho dojdu taky, mě teda těsí ženy operace. Po mých očích, jo, tím jsem skončila. Ale rozumím tomu, že někdo se třeba nemá tak rád, nebo chce opravdu něco dohnat, že má pocit, že mu něco jako uteklo ze svého života, že se chce cítit znovu mladej, nebo věřím, že třeba holky po rozvodech nebo po nějakých trablech, že si to můžeme dopřát, je to vlastně fajn, že takové věci existují, ale mě to strašně trápí kvůli těm mladým holkám, kvůli malým dětem, holčičkám, že se ty holky na to koukají, na ty plakáty, na reklamy, na ty sociální sítě. A je to prostě strašně smutný, že
nevidí, jak umíme taky stárnout jako normálně přirozeně. Většina, podle mě teda samozřejmě hereček a lidí umí stárnout přirozeně, nebo že jim to nepřijde jako potřeba, ale tyhle lidi nejsou nikdy jako vypichovaný, jo. Já nevím, možná mi to jenom přijde, že na tom vždycky jako utkví moje pozornost, jo. Schválně mi napište, jak to vnímáte vy. Ale prostě paní Vondráčko jako evidentně stárnout neumí. A jako bezvadný, že pořád tančí jako dvacítka, jo. Že hod je taková ťuk. A bude to dlouhá noc. Jo, ale taková ta prezentace, možná takový, hele, jsem stará, je mi 80, pojďte to se mnou oslavit. A já jenom doufám, že tam nebude v nějakým průhledným trikotu tančit prostě s nějakýma mladýma klukama, nebo já nevím, ať se fakt dělá každý, co chce. Ale je to prostě trošku vlastně smutný. Mi přijde. No, a ohledně ještě Vánoc, jo, protože mi přijde právě legrační, jak se vrátím v tom listopadu, že už budou hned Vánoce, tak já už pomalu ale jistě nakupuju dárky. Ukazovala jsem právě na Instagramu, že jsem teďka byla v Crashly, což je takový malý sekáček Věčný ulici. Věčný, je to zastávka Štěpánská, kroste pražský. A koupila jsem tam upcyclovanou košili s výživkou z Pulp Fiction. Tak mám strašnou radost, že se mi to pomalu rýsuje. Ještě vždycky nakupuju různý pytle oříšku a takového toho mraženého lisosilovaného. Víte, co myslím? Takový to sušený ovoce. Takový ty plátky jahod a tak, třeba od Mixit nebo Světa plodů. Tak kupuji vždycky velký balení třeba jahod. Tak takhle vždycky si to předem nakoupím a pak to distribuju. A už mám vymyšlený nějaký dárečky pro děti a tím, jak jsou větší, tak to je tak jako uspokojivý, že oni už jako nevěří na Ježíška úplně a dokážou si jako i říct, ale není to tak, že by psali seznamy, ale že o tom jako mluvějí víc, jo. Jo, tady ta hra, to bych chtěl, jo, deskovka Lobánovi prstenu, teďka vrčí, že budem kupovat na Vánoce. A teďka u nás strašně vrčí magicky. Prostě kluci hrajou magicky, já to neumím. Jo, a letos prostě asi fandím, že ty Vánoce chci mít co nejklidnější, víte, že jsem to probírala v jednom videu. A mě letos, víte, co mě letos vysvobodí, že ty Vánoce jsou tak strašně dlouhý. Oni vycházejí na 2 týdny. Takže já jsem fakt, jsem si řekla, že za prvý se na to perfektně připravím. Že začnu nakupovat už takhle brzo a nebudu to přehánět. To si říkám každý rok, že není potřeba mít těch dárků moc. A není potřeba obdarovat všechny. Prostě no a co? No. A takže příprava, nepřehánět to, užít si teďka tu moji dovolenou. A až přijedu, tak chci jet na té vlně. A pamatuju si, že z toho Japonska to bylo jak pěstí do obličeje. Že mě se fakt nechtělo domů z toho Japonska, to bylo strašný. A jako je to úplně šílený tohle říct, ale ty 3 týdny pro mě byly jak sci-fi život. Jako, teď jsme se o tom také bavili v jiný partě kamarádů, že já prostě vlastně mám strašně ráda ty změny a ty výzvy, protože jsem mám hodně bohatou fantazii, fantazijní světy, do kterých se často jako ubírám, abych se vyrelaxovala nebo inspirovala. Mám svoje různý prostě takový vymyšlený světy. To už jsem vám asi někdy říkala. A tohle bylo jako prožít, být v tom Japonsku a nemít tam tu rodinu a úplně se od nich odprostit, vůbec se tím netrápit, na to nemyslet. Prostě opravdu totální maximální relaxace toho mozku a i svýho života, jako kdybyste se probrali z komatu v těle někoho jiného, jestli tomu rozumíte. A chápu, že tohle si nemůže dopřát každej. Já nikdy na žádný dovolený neměla takovýhle jako totální odproštění jako právě v tom Japonsku před rokem, protože to bylo strašně daleko, strašně extrémně náročný, bez rodiny a na strašně dlouho. A je to právě smutný, že jsem se vůbec netěšila domů. Samozřejmě, že mě tlačila taková ta povinnost a svědomí, který se ve mně probouzalo, ale zároveň jsem strašně jako toužila po té změně, úplně crazy. A v tu chvíli jsem si říkala, že se vůbec nedivím, že někdo má zkrat a prostě odejde. A já nevím, bude dělat ve Starbucksu v New Yorku prostě kafe.
rodinu miluju, jo, to říkám rovnou, ale jenom jako žít život někoho jiného nebo jinak. Ta představa toho, že by ty vaše cesty životní se ubíraly jinam. Jako v tomhle, tady ty dlouhé cestování, no. Je to opravdu totální relaxace mozku a právě když jsem pak přijela, tak jsem vlastně přijela do svého bytu, vybalila kufr a byl konec. Jako kdyby se to Japonsko vůbec nekonalo. Prostě úplně pjum do práce, starat se o děti, nakupovat, uklízet, zařizovat. A opravdu ze dne na den jsem měla fakt pocit, že jsem v tom Japonsku nebyla, že se mi to zdálo celý ta dovolená. Jo. Vůbec jsem nedokázala se na to jako zpětně nějak naladit. Hned ta realita prostě byl tvrdý náraz těch povinností, což je samozřejmě přirozený. Takže jsem strašně zvědavá, jak to bude tentokrát. No, jinak Japonsko. Ještě se chystám příští rok v létě do Japonska na expo na 2 týdny, takže o Japonsku určitě ještě uslyšit. No a pak už další žádný velký cestování neplánuju. Pak bych se chtěla opravdu hodit do klidu a zase si vymyslím nějaký jiný projekty. Mimochodem syn starší, co propadl Pánu prstenů, tak hrozně chce jít na Nový Zéland. A neumím si představit jít na Nový Zéland s dětma. To mi přijde úplně psycho. Ale jedna naše kamarádka se tam teďka zaláskovala, tak třeba bude svatba na Zélandu. Ale další můj sen je, až budou děti velký, že bychom projezdili Ameriku. My jsme na Vysoký byli měsíc v Americe, letěli jsme do New Yorku, z New Yorku do San Francisca, v San Francisco jsme si půjčili auto a projeli to zpátky na to východní pobřeží do New Yorku, kde jsme to auto vrátili. Jeli jsme ve skupině 6 kamarádů, včetně mýho manžela a mý velmi dobrý kamarádky páry, na kterou jste mysleli a posílali jste jí dobrou energii. Ještě jednou vám za to moc děkuju. Zatím nedokážu říct, jestli se daří nebo ne, ale pára je šťastná, teď jsem ji nedávno viděla před pár dny a bavili jsme se spolu a vyloženě jsem se jí na to ptala, jestli je šťastná, říkala, že jo. Takže minimálně to jako pomohlo, ta energie určitě od vás moc. No, takže Amerika byla úplně skvělá a myslím, že by to děti strašně bavilo, ty národní parky, jo, trochu to přizpůsobit tomu dětskému jakoby programu, nevím, jestli bych se najela do Disneylandu, ale Paříž, o tý jsem taky uvažovala, o Paříži a Disneylandu. Loni jsme vzali děti do Londýna, bylo to skvělý. No, prostě cestování, no, to je moje. No, takže tak, přátelé, já vám děkuju za pozornost. Za pozornost, nebojte, předtáčím videa na dobu mé nepřítomnosti, aby každé pondělí vyšlo aspoň nějaký malý, krátký video, abych vás tady nenechala ve štychu. Myslete na mě, sledujte Instagram a mějte se fanfárově. Poslední tečka. Michal Novotný. Říkám to správně, jmenuje se Michal a jmenuje se Novotný. To si pletu s tím frontmanem Činasek, ne? Michal Nesvadba. Já teďka v něm poslouchám retro Činasky. Činasky letos taky slaví nějaký letročí a jdeme na ně do O2 Areny. Jako hec. A já se modlím, že budu hrát ty staré písničky, protože já ty nový nenávidím. Mám ráda jenom jejich první 3 alba, pak už je to srajda. Je to tak, prostě pardon. Michal Nesvadba tradičně chodil do naší školky na loučení s předškoláky a dělal tam vždycky program z takových tichýho lepenek. Jo, Michal Nesvadba je takový ten z té kouzelný školky s Františkem, s takovým tím maňáskem. No a pan Michal Nesvadba nás vždycky nemile překvapil nějakýma nemístnýma vtipama narážející na ženy, sex a tak, jo. Takový ten lacený humor, který vždycky jako všichni jenom jako cože. Jo, ve stylu toho vás pobavím ještě na závěr videa, třeba, že si vzal 2 malinký děti, předškoláčky, 5 lety k sobě a vyráběl z té lepenky a udělal párek v rohlíku a podal ho chlapečku a říká, dej ho mamince, tý se bude líbit. A všichni úplně v šoku prostě. Z jeho trošku nevhodného chování, kdo se teda smál. Ono je to takový tragikomický. Mějte se krásně.